Pozdravujeme všetkých fanúšikov motoršportu a F1 zvlášť. Tak čo? Skončila sa dominancia týmu Red Bull Racing? Ako sa nám zase to poradie premiešalo? Čo si potrebujú vyjasniť chlapci vo Ferrari a takisto aj návrat kráľa? Mnoho zaujímavých tém, ktoré opäť tradične rozoberieme v našom Ice King debriefingu, pri ktorého sledovaní vás zdraví Števo Ajzele. A naozaj aj král, haló, počujeme sa? Je to tam na linke, Praha, španielský Jerez. Pepa, ahoj. Mal si intenzívny víkend, jazdil si toho veľa. Vidím, že na prvý pohľad máš toho celkom plné kecky, ale popri tom si stihol odsledovať aj veľkú cenu Španielska. Tak aké to bolo z takého trošku netradičnejšieho diváckého pohľadu? No já hlavně musím začít tradičně a to je to tím mým již vyhlášeným spíš ahoj. Všechny zdravím takhle na dálku. Musím říct, že měl jsem trošku obavy ze samotného závodu v Barceloně, protože přece je to Barcelona okruh, na kterým se moc nezávodí a hlavně to bylo takový ten moment toho vlastně prozření, jestli teda nakonec Red Bull bude tím dominantním autem nebo ne. A musím říct, že Barcelonu jsem si moc užil. Já jsem čekal, že budeme jenom kroužit, pravděpodobně vyhraje Max Verstappen s obrovským náskokem. Nakonec jsme viděli spoustu nádherných soubojů a právě už si to naťuknul Štěvo. Já si myslím, že už to není o té čisté dominanci Red Bullu a to je podle mě, samozřejmě pokud nejste fanoušci Red Bullu, tak je to podle mě minimálně takový to extra koření pro ten zbytek sezóny tohoto roku. Zdravíme celú formulovú rodinu, tradične na YouTube a už po novom aj na Nova Sport 5. A poďme hneď na našu prvú rubriku a to sú top meme víkendu. Úroda bola opäť tradičná a myslím si, že práve toto memečko najlepším, najdokonalejším spôsobom vyjadruje to, čoho sme boli vlastne svedkami. Všetci sa tam mlátili a Max Verstappen si išiel dokonale svoje. Poďme ale rýchlu slajdshow, pretože tých príbehov bolo tradične veľa a rozoberieme si ich na drobné. Či už je to príbeh samotného Checa Pereza, pretože takto comeback rozhodne nevyzeral. Súboje, ktoré nám predviedli a ponúkli Lando s Georgeom Russellom, to bola absolútna fantázia, ako si dali ten priestor. Koniec koncov veľkú cenu Španielska, podobne ako pred rokom, dokončilo všetkých 20 monopostov. A už sme sa o tom rozprávali viackrát, že historicky to nie je úplne pravidelná záležitosť. Mňa pobavil ten moment, keď Piastri mu nakázali, že skús držiavať Verstappena. To bolo absolútne bez šance. Téma, ku ktorej sa dostaneme, je rubrika Driver of the Day ešte relevantná. No, budeme mať podľa mňa rôzne názory práve k tejto téme. A áno, znovu to vyzeralo, že Max Verstappen nemá ideálny víkend, neštartoval na pole position, tentoraz to bol hladký víkend. Pepa, chýbal si, ale meteorologicky naozaj tentoraz nebolo čo riešiť, hoci tie tmavé mraky sa tam pohybovali, ale na radare nič, až nám to bolo celé podozrivé. No a McLaren mal veľký prúšvih, pretože im horela hospitality. Dokonca je to tak načmudené, že pravdepodobne v Rakúsku ju nebudú môcť presťahovať. O VIP hosti sa postarali konkurenčné týmy a F1, takže veľmi silná spolupatričnosť. Našťastie neprišlo k žiadnym zraneniam. Aj tí dvaja členovia, ktorí boli prevezení do nemocnice, boli len na pozorovaní. No a téma Aston Martin, to je loď, ktorá sa plaví asi do neznáma, zatiaľ čo Alpine zrazu sa zdvíha a dôvody sú na to hneď viaceré. Takisto sa do nich zahryzneme. George Russell dnes na štarte, to bola jedna veľká fantázia, ktorú predviedol a svojím spôsobom asi aj rozhodol možno nepriamo o víťazovi dnešnej veľkej ceny. Ale máme tu na sklade ešte kde je Lewis z Vyšu? Môj absolútny favorit, môj absolútny miláčik. A neviem, či ste to videli. Pepa, neviem, či si ho videl toho chalaniska, ktorý sa podobá na Lewisa. Výborné. To je úplný borec. Ja by som strašne chcel vedieť, že koľko z tých ľudí, s ktorými sa odfotil, že koľky na to doma prídu a či vôbec niektorí, že to fakt nebol skutočný Lewis Hamilton. Poďme ďalej a poďme na vaše trojslovné hodnotenia veľkej ceny Španielska.
Pepa, aké je tvoje trojslovné hodnotenie? Byl jsem překvapen. Dobre, Velmi dobre. nečekaně, ale regulérně byl jsem překvapen. Očekával jsem opravdu podstatně horší věci, nakonec to byl velmi zajímavý závod i s moc pěkným koncem. Tomáš Debnár, páčila sa mi. Tomáš Bošanský, Max, majstrovská jazda. PK na 01, souboj Norris-Russell a k tomu popcorn. Pridávam sa. Radka Novotná, tomu hovorím šampión. Opäť to bude asi Patrika na Ferrari chystá špagety. To bolo v tom pitstope, som si nemohol odpustiť. Martin Michalek 24, Luis, konečne pódium. Veru. Adam Sokol 88, ťažký život tifózy. Intrusa 156, zrušte Perezovi zmluvu. To sa nám to začína pomaličky opakovať. Michal Brunsko, GOAT, Max Verstappen, greatest of all time. Velikán Max Verstappen. Lukáš Vardzák, Perez má body. Nepodceňujme túto situáciu. A ešte, no to je finál. Čo? Mercedes vystrkuje rúšky. Áno, je to tak. Viacero ponaučení, viacero takých faktorov, ktoré sa nám páčili, ktoré nás bavili. Predsa len, ako Pepa hovorí, veľká cena Španielska je často taká, že bojíme sa toho a možno to bol jeden z dôvodov, prečo sa bude sťahovať do Madridu, ale Barcelona rozhodne bavila a máme tu podľa mňa hneď úvodnú kontroverziu. Poďme to rozlúsknuť. Kto bol driver of the day? Fanúšikovia v oficiálnom hlasovaní pomerne jednoznačne určili Landa Norrisa. Čo si myslíme my, Pepa? No, ono na jednu stranu to tak jakoby svádí a myslím si, že je tam troška té nostalgie, kde všichni jsme viděli, jak moc se McLaren trápil. A to je podle mě zásadní věc, kde vlastně najednou McLaren opravdu několik posledních závodů dokáže bojovat o ty nejvyšší příčky a tím pádem automaticky z Landa Norrise děláme takovou tu jakoby toho drivera of the day, že jo? Toho jezdce dne, ale popravdě asi v tenhle moment si to úplně tak moc nezaslouží, protože když se podíváme, a teď už i s lehkým odstupem vlastně na tu velkou cenu, tak já si myslím, že opravdu na 99% měl vyhrát, protože měl nejrychlejší monopost a pouze díky několika, asi se dá říct jenom drobným chybám, ale ty chyby tam byly, tak nakonec nevyhrála. To je podle mě obrovská smůla a proto spíš driver of the day by měl být pravděpodobně vítěz Max Verstappen, který i přesto, že neměl ten nejrychlejší monopost, tak dokázal vytěžit v ten daný moment z toho všeho absolutní maximum a vyhrát. No, tie prvotné hlasy aj od ľudí, ktorí boli v zákulisí a Martin Trenkler mi to hneď dával na známosť, že tak nahnevaného, nasrdeného, sklamaného Landa Norrisa mimo kamier, aj keď išiel na tlačovú konferenciu, že asi ani nevidel, pretože McLarenu sa to zosypalo ako domček z karát. A opäť sa ukázalo, aká nevýhodná je pole position v Barcelone do prvej zákruty takmer 700 metrov, ale z toho jazdeckého pohľadu po bitke je každý generál a my sme tu na to, aby sme analyzovali, okrem samozrejme tradičnej zábavy, ktorá k F1 neodmysliteľne patrí. Pepa, skús nám popísať ten samotný štart, pretože bolo jasné, že Lando sa to pokúsi prekryžovať, nestihol to a zároveň z toho budú slipstreamové preteky. Nezabudol náhodou Lando s Maxom, že tam sú aj iní jazdci? Absolutně. Myslím si, že absolutně zapomněli a popravdě, když se na to podíváme, nebo minimálně na ty první dvě řady, tak ty auta všechny odjeli víceméně velmi podobně. To znamená, že v podstatě, když budete stát v první řadě a budete mít start takový, jako měl právě Max Verstappen nebo Lando Norris, tak upřímně asi nečekáte, že se tam vyloupne někdo další, který na vás bude útočit a nedej bože vás třeba předjede. A právě tahle fotka už sama o sobě naznačuje celý vývoj toho startu, protože to, co tam předvedl George Russell, tak on vlastně vypálil rybník úplně všem. Ale opravdu ten positioning, celkově to rozmístění těch monopostů před tou první zatáčkou, tak vlastně shodou těch okolností právě možná i jednou z nich bylo to, že právě Lando Norris nečekal, že se tam může objevit George Russell
tak šel to překřížit, šel se soustředit na to, aby vlastně zavřel Maxe Verstappena, aby mu tam nenechal ten prostor. Jenomže právě tato fotka, kterou v tuhle chvíli vidíme, tak tady krásně je patrný to, že on se dostal vlastně do toho sendviče. A tím pádem tomu musel přistoupit, myslím si, relativně hodně konzervativně, což bylo vidět, že on najednou přijíždí do té zatáčky a vyloženě sám to stáhne, prostě zabrzdí dřív, aby náhodou nedošlo k nějakému poškození nebo tomu sevření opravdu do toho sendviče, kde vlastně vy potom s tím už nemůžete nic dělat. A většinou se to stane, že opravdu na to nejvíc doplatí právě ten pilot na tom, v té prostřední části, jako uprostřed, kde v podstatě z obou stran vás někdo trefí a vy nepokračujete. Takže Lando se toho chtěl vyvarovat a díky tomu pravděpodobně asi ztratil tu možnost útočit na vítězství. Rozmeňme si to ešte na dve mikrotémy. Spôsob, akým Lando natlačal Maxa na trávnik, toto si kamaráti veľmi nerobia a je to opäť pripomenutie toho, že oni, keď sú na tej závodnej dráhe, tak neznajú brata. Keby to bol Michael Schumacher, už ho posielajú do väzenia, podľa mňa, ale hraničný manéver, aspoň z môjho pohľadu. Bylo to na hraně, tak ty starty vždycky jsou o tom, že opravdu vy tam musíte to jakoby dost zabrat na to, abyste tam vytvořili nějakou tu defenzívu a konkrétně Barcelona je prostě okruh, kde potom startuje to velký trápení. To znamená, že vy opravdu musíte mít buď to absolutně úžasný start a v podstatě všem začít ujíždět a doufat, že to dotáhnete do té první zatáčky, protože ta vzdálenost je hodně velká. A nebo právě to, že zkoušíte vlastně vaše soupeře natlačit ať už na tu zeď, která tam z části je, nebo potom na tu trávu, aby vlastně jste je donutili ubrat, což je ta nejlepší, že jo, defenzíva. Když váš soupeř ubere, tak už potom na vás nemůže útočit. Tady samozřejmě to bylo hodně na hraně, protože Formule 1 zrychluje neskutečnou rychlostí na prostě těch nějakých 200-300 km za hodinu. Tam je během pár sekund a ve chvíli, kdy si najedete na tu trávu, tak to může být hodně nebezpečný moment, který samozřejmě potom by mohlo způsobit velký problémy a možná i velkou nehodu. Naštěstí to se samozřejmě nestalo. Max si tam jen tak jako tu trávu trošičku líznul, zaprášilo se. Jsem to viděl, jsem si říkal, divoký, ale naštěstí to dopadlo všechno dobře. Každopádně vždycky, když tam kamarádství nějaký je, tak nadále na té trati jsou všichni na sebe velmi tvrdí. Ale schválne spomente si pár týždňov dozadu po štarte, trošičku iná situácia, ale Perez Magnussen. Tiež aj vtedy to mohlo dopadnúť inak. Tento raz to tam Verstappen podržal, rovnako Monopost podržal jeho aj na tom trávniku, ale druhá vec, na ktorú sa chcem spýtať, v tej plnej koncentrácii, v ktorej Lando mal, on vlastne nezabudol vrátiť sa do ideálnej stopy? Teraz, keď si to bude analyzovať, na čo on príde v rámci toho celého? Alebo to bola len zhoda okolností a George Russell fantasticky využil dvojitý slipstream, lebo mimochodom najlepší štart zo všetkých mal Leclerc, ale ten nakoniec skončil zapíkaný a ešte o pozíciu prišiel. Ano, tam byl zablokovaný, ale ono z pohledu Landa Norrise asi se nedá udělat úplně něco jinak. V podstatě tam je velká nevýhoda to, že jste v té první řadě a vlastně piloti za váma se tam můžou vytáhnout. On udělal v podstatě úplně všechno naprosto perfektně. Průšvih je, že ty pravidla současný v Formule 1 právě nahrávají tomu, že ten efekt toho slipstreamu je opravdu hodně velký. A konkrétně tady právě se to extrémně projevilo, kdy opravdu George Russell se nejdřív vytáhnul za Maxem Verstappenem, jenom se tak hezky jako přesunul se za Landa Norrise a pokračoval. Vlastně ono to tak jakoby natáhlo, rozjelo mu toto auto a vlastně ten útok do té první zatáčky, musím říct, že byl i neočekávaný i z pohledu diváka. A teď si představte, že sedíte v monopostu, jedete tam 300 a okolo vás všechno lítá a soustředíte se na to, abyste bránili pozici, ve které jste. Tak uvědomit si, že se tam vlastně může dostat ještě George Russell takovýmto způsobem, je něco, co jakože je extra, něco, co vlastně vás úplně tak nenapadne a on využil velmi dobře ten moment toho překvapení. Prostě přijel, vytáhnul se, zaútočil, poslal to tam. Bylo to riskantní,
do té první zatáčky, ale vyšlo to. A pravděpodobně to vyšlo především díky tomu, jak hodně konzervativní Lando Norris byl, což mě až překvapilo. Ale tým pádom sa vyhol kolízii. Spomeňme si na veľkú cenu Mexika, ako z vonkajšej strany chcel byť hrdina Checo Pérez. Ten ale nemal vlastne takú dobrú nájazdovku, ako v tomto prípade Russell, ktorý sám priznal, že myslel na tento okamih, aj si ho vizualizoval, aj si ho cvičil a práve chytí ten správny brzdný bod, pretože tá kombinácia úvodných zákrut na okruhu Katalu nejako stvorená na kolíziu a napokon sa tam všetci napchali. George Russell bol prvý, ale nie dlho. Pretože v 3. kole, a bolo fantastické počuť aj toho Jean-Pierre, ako hneď do vysielačky hovoril Maxovi, teraz musíš, a Max zabral, čo spätne sa ukazuje podľa mňa ako rozhodujúci moment pretekov a ukazuje tú, ako to povedať, tú klinickosť, je to ten zabíjacký inštinkt, je to niečo, ja tam strašne cítim pri Verstappenovi aj to, aký je on vlastne uvoľnený. Pri tom, ako ide o veľa, ako si verí a ako to tam prostě pošle. To je za mě právě ten, když už xkrát zabírají, co je vlastně ten talent. Protože ve Formuli 1 talent je strašně jakoby slovo, který obsahuje milion výrazů, který vlastně se spojí a pak si řekneme ten talent. A Max Verstappen nejenom, že má talent velmi dobře vnímat a ovládat ten monopost, ale on má i velmi rozvinutý ten talent toho takového toho instinktu, toho kam to dá, kam jak předjet, prostě jak to auto si nastavit, jakým směrem prostě ho tam vlastně do té zatáčky dostat s tím, aby z toho vyšel úplně nejlépe. A to je opravdu, bych řekl, takový ten unikátní moment. Velmi podobně na tom je třeba Fernando Alonso, taky specialista na starty vyloženě. Ale ten má ten čistě ten instinkt. On prostě ví jenom kam zatočí, kde zrovna najednou bude ta spulinka. U Maxe je to spíš přesně taková ta klinická přesnost toho, že on a ten monopost jsou jako jedno. Protože to vnímá a ví přesně, úplně přesně, co se s tím kdy v ten daný moment může dovolit. A to je naprosto fenomenální vlastnost, kterou on má. A je to pro mě jeden z těch jeho nejsilnějších vlastně talentů, dejme tomu, jestli to tak můžeme říct právě. A on s nima umí zacházet, umí je využít v ten správný moment, jako to právě převedl teď. V podstatě už, ať už to byl ten start jako takovej, protože porovnat se tam taky není jednoduchý, když vám tam do toho takhle George Russell vlítne, anebo potom právě ty předjížděcí manévry, který, jak už xkrát jsme si zmiňovali, na začátku jeho kariéry ve Formuli 1 byly za hranou, bylo to většinou i o nějaký bouračce a mnoho se jich nepovedlo, ale je to o tom si tak nějak jakoby skalibrovat ty možnosti, co máte a očividně Maxovi prostě se to podařilo a v tuhle chvíli fakt dokáže tu příležitost vyždívat z ní prostě maximum, 100% toho využít a dostávat se dopředu ve správný moment, když je to zrovna potřeba. Ale zároveň nesmieme zabudnúť na úlohu tímov a to dnes krásne vyznelo rozdiel medzi Red Bull Racing a McLarenom. O chvíľočku sa k tomu dostaneme, ale predtým ešte štatistické okienko, pretože mi to príde celkom milé. Veľká cena Španielska bola totiž v poradí 1111. veľkou cenou, historicky, čiže 4 jednotky. Pre Red Bull 120. triumf, pre Verstappena 61. Šialené. Už prekonal vlastne za rovnaké obdobie aj Lewisa Hamiltona od 2016. A čo sa týka zisku pódií, tak dnes Max Verstappen dorovnal Alana Prosta a Fernanda Alonsa. Jeho rating pódiový je 54%. Lewis Hamilton si dnes polepšil, má takmer 58%. Ale ak sa niekomu darí, a toto je na tom absolútne šokujúce, opäť sa musíme aspoň na slovíčko dostať k Checovi Pérezovi. Pretože Red Bull robí, čo môže, dokonca zorganizoval súkromné testy v Imole ešte v stredu pred veľkou cenou s dvojročným monopostom a snažil sa porovnávať tie nuancy, ktoré sú, najmä čo sa týka zavesenia, prečo tento monopost má problémy s obrubníkmi, s hrbolmi. Na týchto testoch bol iba Verstappen, Pérez vraj posledné týždne doslova nocuje na simulátore, ale absolútne mu to nepomáha. V kvalifikácii 8 plus trest, 11. pozícia, dnes ledva v 8 dostal sa pred oba Alpiny
a sám tak nejak priznal, že podobne ako minulý rok, že on naháňa setup, naháňa balans, ale zároveň je to pripomienka toho, že tá veľká dominancia Red Bullu aj z úvodu sezóny, veď to bolo z 5 veľkých cien, 4 triumfy, Verstappen, Perez boli stále na pódiu s veľkým náskokom. Môžeme už naozaj povedať, že tá dominancia Red Bullu ako monopostu, že je fuč? Alebo ešte radšej vyčkajme, lebo chystajú tiež nejaký upgrade veľký? No, popravdě já už bych tady vůbec nemusel ani jakoby vyčkávat. Myslím si, že ta dominance je pryč, že se to rozplynulo, protože největší strašák, který jsem měl právě předtím, než se jelo do Barcelony, bylo to, jak vlastně Red Bull velmi dobře funguje v těch středně rychlých zatáčkách po aerodynamické stránce. A říkal jsem si, tyjo, tak přijde Barcelona a Red Bull bude zpátky na koni. 20 sekund, 30 sekund bude Max Verstappen přede všema. A ono to tak nebylo. A konkrétně ona je papírově jeden z těch okruhů, který by měly být absolutně nejlepší pro samotný Red Bull. A to je podle mě potvrzení toho faktu, že opravdu ta dominance, na kterou jsme byli zvyklí, tak už nebude. Samozřejmě může to být taková ještě houpačka nahoru, dolů s tím, kdo zrovna přiveze jaký upgrade, že zase Red Bull trošku poskočí zase nahoru, až to auto posunou. Ale minimálně z takového toho čtení mezi řádky je cítit vlastně taková, nechci říct obava, ale spíš ten tlak Maxe Verstappena na tým, aby přivezli upgradey, které budou fungovat, aby ho to posunulo dopředu, aby to posunulo především ten monopost, že prostě v tuhle chvíli nestačí a soupeři se dotahují. Takže za mě můžeme možná s klidným srdcem říct, že ano, dominance Red Bullu skončila a pro samotnou Formuli 1 podle mě to je super, protože to, co se nám odehrávalo v Barceloně na špici, s tím, že vlastně máme tam už dneska dá se říct 4 týmy, který bojují o pódiové umístění, tak to musím říct, že je moc pěkná vyhlídka do budoucna. Vtipný koment posiela náš Ice King pilot Tomáš Vrbiar. Red Bull stratil krídla. Toto trojslovné hodnotenie nám ešte chýbalo, ale pridám trošku štatistiky. Nie, že by som chcel Čekovi ubližovať, pretože podľa mňa si ubližuje sám. Ale odtedy, ako opäť predĺžil zmluvu, to s ním ide dolu vodou. Posledných 5 kvalifikácií Pereza 11., 16., 16., 8., 8. V tom istom období Verstappen 1., 6., 2., 2. Proste to je neospravedlniteľné a ja som strašne zvedavý, že ako to chcú zvrátiť. Christian Horner hovorí, že Čeko potrebuje našu pomoc. Ale ako? Keď sa do toho zamotali a keby v koži Pereza bol Kvyat, Gasly, Albon, ktorých vykopli úplne že natvrdo, ja si neviem predstaviť tú situáciu. Navyše prídu okruhy, kde Perez, Rakúsko, Silverstone, to nikdy neboli jeho nejaké silné trate. Čo by si možno poradil jemu alebo samotnému týmu? No největší problém je, že opravdu podepsali smlouvu na další 2 roky a to je podle mě něco dost jako zásadního, protože kdyby to byl chvilkový výpadek, tak asi se dá říct, dobrý, tak pomůžeme mu, vymyslíme nějak jako tu cestu, jak to udělat, ale už teď, se dá říct téměř po těch letech, tak víceméně mi nedává vůbec smysl opravdu prodlužovat tu smlouvu, protože vlastně po podpisu smlouvy se Čekovi ty výkony ještě zhoršily. A co je tam podle mě ještě mnohem víc zásadní, co nevím, jestli úplně tak někdo jakoby zohledňoval, protože v první řadě vy zohledňujete nějaký ten globální pohled, ten marketingový pohled, ta ekonomický pohled té smlouvy a ta výkonnost se bere spíš po té faktické stránce. To znamená, dobrý, dokážete vyhrát závody, dokážete vyhrát kvalifikaci, sbíráte body a jste třeba druhý v šampionátu jezdců, což je samozřejmě ten cíl pro samotný Red Bull. Ale to, co vlastně v poslední době se projevuje čím dál tím víc, je ta odlišnost obou dvou pilotů. Ať už mentálně, tak především technicky v té jízdě. Protože Max Verstappen potřebuje extrémně citlivý řízení, extrémně citlivý a přesný předek, kdežto Checo Pérez zase naopak potřebuje tomu autu věřit, aby měl silnou tu záď, aby opravdu to auto sedělo, nebylo přetáčivý a on to mohl posílat rychle do zatáček. To znamená, jezdecky 2 naprosto diametrálně odlišní piloti a to je podle mě v tuhle chvíli největší bolehlav, protože pokud začnete pomáhat Checovi Pérezovi, tak je velká pravděpodobnost, že vlastně
asi trošku nechtíc začnete zpomalovat Maxe Verstappena, jelikož on chce úplně jiný auto než vlastně Checo Pérez. A to, abyste dělali dvě naprosto odlišná nastavení, pokud by se to dalo vyřešit tím setupem, což je otázka, jestli tady to vůbec jde, nebo jestli to je spíš tou koncepcí toho monopostu jako takového, tak samozřejmě dělat dvě odlišné nastavení zase je to průšvih, protože vlastně ten sběr dat, to, co vy potřebujete pro vývoj toho monopostu, který dělá vlastně v dlouhodobí tu rychlost a ty výsledky, tak vlastně najednou budete mít jedno auto, který budete vyvíjet jedním směrem a druhý auto, který budete vyvíjet druhým směrem, což je samozřejmě něco, co určitě nechcete, protože vy potřebujete pracovat jako tým a ten tým se skládá z dvou monopostů, potažmo dvou jezdců. A pokud vám ten jeden článek vypadne, tak samozřejmě budete o to zranitelnější. My ako diváci vlastne sa nehneváme, pretože je to o to zaujímavejšie. Ešte jedna štatistika pomerne desivá, aby sa na to nezabudlo. V minulej super dominantnej sezóne vyhral Verstappen 19 veľkých cien, ale Pérez bol za ním druhý iba v 4 prípadoch. Nerátame teraz tie 2 triumfy, na ktoré už to bolo nekonečne dávno, pretože konkurencia zrýchlila a dnešok bol podľa mňa absolútnym zároveň dôkazom, že McLaren 5. veľkú cenu po sebe bol rýchly. Na všetkých typoch okruhov bol rýchly, špeciálne Lando Norris, s väčšou konzistenciou, ale zároveň McLaren podľa mňa naplno dopláca na neskúsenosť. Dnes, keď sme počuli v priamom prenose tie vysielačky, opäť to zneisťovanie, kde niekoľkokrát vlastne ja sám ako komentátor som bol zneistený, nie to ešte Lando Norris, ktorého sa inžinier pýtal, že vlastne čo máme robiť. To bola vlastne vec, na ktorú sme boli trošku zvyknutí z Ferrari z minulých sezón a zároveň je to asi vec, ktorú sa nenaučíš zo dňa na deň, je to vec len skúseností. Teraz to nie je hanobenie McLarenu, ale je to opäť ukážka toho, že porovnávate sa s najlepšími. Verstappen dnes bezchybný, jeho tým bezchybný, rovnako skvelé pitstopy, musíte urobiť všetko perfektne. Na konci dňa Lando sklamaný, stratil 2 sekundy, je to nič. Ale opäť uviazol v istej časti pretekov, nebol schopný predbehnúť Russella, pitstop nebol geniálny. A toto sú veci, ktoré asi potrebujú v prípade McLarenu čas, nie? Tak jsou to ty základní dílky vlastně z celé té mozaiky, protože ta je podskládaná opravdu z tisíce malinkých dílků, který musí zaklapnout do sebe, aby to všechno bylo ideální, ale vlastně mi to přijde, bych řekl, až jako takový paradoxně jako hezký. Je tažný říct to vlastně u těch problémů, který McLaren má, ale je to z toho důvodu, že máme tam ten fakt potvrzující vlastně tu situaci, že oni z toho úplného dna vystřelili nahoru na tu špičku tak strašně rychle, že nejenom, že my jsme to nečekali jakožto fanoušci, ale on to nečekal vlastně ani samotný McLaren, což je na tom ten největší bizár, že oni vlastně na to nebyli připraveni, nejsou vlastně připraveni, nejsou si jistí v kramflecích, oni jedou na závody a říkají si, tyjo, tak minule to dopadlo dobře, dopadne to i teď dobře. A v takovéhle atmosféře vlastně se připravovat na to, že máte útočit na Maxe Verstappena jakožto vlastně toho lídra v ten daný moment toho závodu, tak je něco, co vás vlastně jakoby ani moc nenapadne a vlastně jenom v to tak jakoby doufáte, místo toho, abyste to přijali už jako realitu, jako fakt, že ano, opravdu, ten náš monopost, kamkoliv přijedeme, na to bude dobře. Oni tomu vlastně jakoby sami téměř ještě nevěří. Takže musíme si počkat pár závodů a ve chvíli, kdy oni se dostanou do té role, že ano, víme na 1,000,000%, že když přijedeme, tak podle simulací bychom na to měli být desetinku před Red Bullem, tak automaticky budete cílit na to, že ty závody chcete vyhrát. A ne to, že se vás inženýr ptá, jo, nebudeme pokrývat teďka George Russella, ne, nebudeme, protože já chci vyhrát, takže pojďme po Maxovi Verstappenovi. To je právě takový ten mindset, který vám tam chybí, zatím to nastavit to v té hlavě, že nejsme tady proto, aby jsme sbírali pódia. I kdyby jsme se podívali 8 závodů zpátky, tak bychom si řekli, tyjo, super, McLaren urve pódium a bude to zázrak, ale už jsme tady proto, aby jsme vyhrávali závody a
Není to jednoduchý to tam samozřejmě předsvaknout v hlavě a teď ještě k tomu si musím říct ne jenom v jedné hlavě, ale ve všech těch hlavách té obrovské korporace, kterou prostě ty týmy tyhle ty obrovský jsou. Ak sme boli kritickí k Pérezovi, tak ale musíme byť kritickí k Piastrimu. Druhý súťažný víkend jednoducho chýbal na čele a opäť strategicky to mohlo byť o niečom inom. Verstappen si to ešte stále dokáže uhrať sám. Lando Norris si to vlastne uhral takisto sám. Nezabúdajme, že po tom premeškanom pitstope klesol na 6. priečku a musel predbiehať priamo na trati, drať pneumatiky. Vlastne v cieli tá dvojsekundová strata vyzerá absolútne exkluzívne, ale ja by som bol tiež teda strašným spôsobom naštvatý. Zase keď rozmýšľam nad tým, že čo keby sme dnes zresetovali šampionát, pohár konštruktérov. V tejto chvíli som presvedčený, že McLaren by išiel na titul v tomto smere, pretože Red Bull s jedným jazdcom je akože ťahá evidentne za kratší koniec a je to situácia pomerne nepríjemná, ale pre fanúšikov McLarenu stále povzbudzujúca a teším sa už vlastne na najbližší víkend. Pekná otázočka nám tu pristala, hneď ju na teba nacentrujem. Petr Bednáš sa pýta, je vôbec na gride niekto, kto má podobný jazdecký štýl ako Max? A je vlastne dôležité, aby mal niekto podobný štýl? Mne sa práve páči tá pestrosť. Tak z pohledu fanouška určitě ta pestrost je vždycky lepší, že? Podívat se na různý styly, různý takové agresivní, že? Nebo zase jemný styl, přesný styl, ale je to rozhodně dobrá otázka, Petře, protože když zatím tak přemýšlím, tak ono vlastně se nedá říct, že by Max Verstappen byl agresivním pilotem v rámci toho řízení, jakoby toho ovládání toho monopostu, protože první, kdo mě hned jakoby naskočí do té hlavy, tak je Fernando Alonso. Extrémně rychlý zatáčení volantem, to vlastně vy nevíte ani, co s těma rukama tam udělá, jak prostě s tím volantem extrémně rychle škubne. A ten právě měl obrovské výhody za dob vlastně, kdy získával tituly, tak byly ještě drážkovaný pneumatiky roky 2006-2007, tak to byly momenty, kdy prostě on ten styl dokázal mít a vlastně pomáhal mu v rámci těch zahřívání těch předních gum a díky tomu dokázal získat ty tituly, což je vlastně něco, co bych možná trochu přirovnal právě k Maxovi, ale na druhou stranu Max není agresivní s volantem, on potřebuje, aby ten monopost vlastně reagoval velmi přesně na ten předek, což je vlastně, dá se říct, pravý opak většiny celého startovního roštu, protože se nějak tak, jako, když se na to podíváme, tak z velké části, řeknu třeba 80% těch pilotů, budou spíš v té pozici, že chtějí mít jistotu zadku, jak se říká, zadku toho auta. To znamená, že když přijíždíte do zatáčky, pošlete tam ten monopost a on vám neustřelí, neuklouzne, neroztočíte se. Protože to je takový ten váš největší strašák. Myslím si, Alex Albon by o tom mohl vyprávět konkrétně teďka v Barceloně, kdy prostě jedete do zatáčky, potřebujete tam hodně rychle najet, auto tam jakoby hodíte vyloženě, abyste využili tu aerodynamiku a on se vám najednou ten zadek utrhne. A jdete samozřejmě ven, nebo jak tak to sotva pochytáte, vyletíte do kači, jako do štěrku, ztratíte spoustu času. A to je něco, co vlastně 80% pilotů prostě nechce. Jim vyhovuje to, že se můžou spolehnout na ten zadek, i přesto, že budou chvíli čekat při tom zatočení. Prostě při zatáčky zatočíte, musíte čekat, než to auto se zrotuje. Ale máte jistotu toho, že nevyletíte, neuděláte nějakou větší chybu. Průšvih je, že je to samozřejmě filozofie nebo styl takovej, který například na jedno kolo, anebo zrovna ve správný moment, když si řeknete tak a teď to auta dostanu ještě víc, tak najednou nefunguje. Protože prostě je ten monopost takový, řeknu, těžkopádnej. Protože prostě ten zadek ho drží, je přilepený k zemi, no a on nereaguje rychle na ty změny směru. Když to Max Verstappen opravdu je v té pozici, že je mu jedno, jestli mu ten zadek uklouzne nebo ne, protože to je právě, o čem jsme se bavili hnedka na začátku, ten jeho největší talent a to, že on tak neskutečně dobře vnímá to auto, že vlastně ví, kde je přesně ta hranice těch možností a to není jenom všeobecně, že si řeknete, kde je hranice monopostu Red Bull, ale je to především ta
hranice těch možností toho monopostu v ten daný moment, protože ono se to hodně mění, ať už jsou potřebení gum, nebo například proč je Max Verstappen tak dobrý na vodě, protože právě přesně za těch daných podmínek dokáže extrémně rychle a dobře odhalit právě tuhletu situaci a tu hranici, kde právě se má pohybovat. Takže není asi na to úplně jednoduchá odpověď a Max je velmi specifický, a což v konečné fázi všichni géniové, že jo, jsou svým způsobem jiní, takže se dá říct, že Max nám tam trošku vybočuje z toho davu těch závodníků na tom startu. Mne tak pocitovo typologicky mám pocit, že Juan Pablo Montoya bol taký, že s tým čumákom vpredu vedel sa rozvášniť. Neviem, či mladý Kimi Räikkönen, Kimi mal taký skôr taký ustálenejší štýl. Mladý, keď ešte bol v McLarene. Poďme ďalej, pretože inak Max bol veľmi vtipný. Keď videl opakovačku toho štartu, tak povedal, že Landovi musí kúpiť väčšie spätné zrkadlo alebo okuliare k narodeninám na ten vzájomný incident. Ale v príbehu sa posúďme na jeden z najkrajších manévrov a súbojov, aké si pamätám za posledné roky. Aspoň krátka slideshow, súboj Landa Norrisa a Georgea Russella, ktorý vlastne začal na cieľovej rovinke a pokračoval vlastne koleso na koleso, bok po boku až do 5. zákruty. Myslím, že toto bola tá správna oslava motoršportu a dokonca jeden z našich fanúšikov to tu veľmi krásne opísal. Pavel Ivan: dnes dali Lando a George spomenúť na památny Dijon 1976 a to bol súboj René Arnoux a Gilles Villeneuve. Tam to trvalo síce o niečo dlhšie, ale v prípade Russella s Norrisom sme vďační za túto šovku a najmä na to, akí boli ostrí, ale naozaj, že ten papier by sa tam v istých momentoch medzi nich už nezmestil. Pri Mercedese zostaneme, pretože Russell napokon prezul na tvrdé gumy, ktoré boli tou najhoršou možnou voľbou, ale Lewis Hamilton napokon dokázal získať 198. pódium v kariére. Myslím, že mu to už dosť chýbalo, naposledy ešte v Mexiku v minulom roku, a bola to veľmi vlastne fajn odmena. Bolo vidieť, že Mercedes je naspäť v hre. Stále im tam niečo ešte chýba a myslíš si, že to, čo špekulujú mnohí, že objavili ten svätý grál, tú flexibilitu predného krídla, ktoré starší model sme považovali za super inovatívny, a napokon to bude niečo iné? Alebo že to len konečne zakliklo? Popravdě jako já pořád tak nějak jako zkoumám ten monopost a říkám si, nebo a ještě úplně jinak to řeknu, mě nějak pořád ta hlava nebere, že by dokázali udělat takhle velký krok pouze pomocí předního křídla. Samozřejmě přední křídlo udává směr tomu vzduchu, který ho obtéká vlastně po celým tom monopostu. To znamená, že přední křídlo je nejzákladnějších a nejdůležitějších vlastně pilířů celého toho monopostu, ale vlastně, když jsme to viděli na začátku, tento křídlo, který vlastně Mercedes měl, tak bylo naprosto inovativní, bylo krásný a byla to taková ta šedá zóna, kterou oni prostě najednou tam našli v ní tu cestu. Já jsem si říkal, to je bomba, to je moc hezký, až to naučí prostě fungovat, tak to bude fajn. A že by vzali ten monopost, který vlastně už nějakým způsobem byl postavený právě na tohleto inovativní, úplně diametrálně jiný křídlo. A nechci říct jako okopírovali, ale vydali se cestou v podstatě, kterou se vydal celý zbytek startovního roštu, protože dneska vlastně to konvenční křídlo mají úplně všichni, to znamená ty lopatky vyložené takhle jako takový, dá se říct, rovný podél, vlastně je tam ten outwash, to znamená, že ten vzduch se vyhání do těch stran, podél těch bočnic vlastně toho předního křídla. Takže v podstatě šli jenom jednoduchou, řeknu, velmi jednoduchou cestou. A najednou by odemkli takhle obrovský potenciál. A pořád nějak tomu nemůžu uvěřit a jsem zvědavý, jestli někdy se jako dopídíme tomu, že jsme si řekli, ano, tak Mercedes správně jako se dělá vrtěti psem, že jo, odvést tu pozornost, tak řekli, že to je přední křídlo, ale mezi tím změnili něco uvnitř toho monopostu, protože to mi nějak tak jako tomu nasvědčuje, protože když změníte křídlo, většinou to má nějaký konsekvence. Musíte ještě pozměnit relativně hodně věcí ve zbytku toho monopostu, což zase jako úplně Mercedes neudělal, takže bylo by to zajímavý, pokud jste pouze tím předním křídlem, tak
klobouk dolů, tak to myslím si, že mohli vyřešit už dávno a nemuseli to tady už rok trápit, nebo potažmo ještě déle, ale počkaj, ale to James Ellison, technický riaditeľ, povedal, že ako my sme mohli byť takí hlúpi, že sme vlastne nešli touto cestou. Zahodili v princípe dva koncepty, čiže aj takáto sebakritika, sebareflexia, nečakali by sme ju v tom mnohomiliónovom biznise, ale prišlo to. V konečnom dôsledku je podľa mňa dôležité, že ten Mercedes sa našiel, lebo opäť dve veľké ceny na dvoch typologicky odlišných tratiach, Kanada, Španielsko, boli hore. A zároveň Hamiltonovi sa podarila dokonalá odveta za Montreal v rámci interných záležitostí. Dokázal byť rýchlejší, aj keď iba o 2000 aj v samotnej kvalifikácii, napriek tým divným mailom anonymným, ktoré zase lietali éterom, že vraj Mercedes sabotuje Hamiltona, čo je pomerne nechutné. Vyzerá to tak, že tá fanúšikovská báza v prípade strieborných šípov sa nejakým spôsobom rozchádza. Ale udiala sa po veľkej cene vtipná situácia. Lewis Hamilton prišiel na tlačovú konferenciu, bol tam prvý a hovorí, že ja si musím oddychnúť, lahol si, dal si slnečné okuliare a chvíľku si tam trošku akože driemkal a išiel okolo Max Verstappen a hovorí, že no, tak už starneš, už nie si najmladší. A teraz dobre počúvaj, čo ja vypustím do éteru. Už sme to spomenuli viackrát, že Verstappen do Mercedesu pravdepodobne 2026. Ale keď Verstappen vidí, ako sa Mercedes zlepšuje už teraz, v tej situácii, ktorú Zak Brown povedal, že Red Bull je v toxickej atmosfére, ja som začul taký chýr, že Toto Wolff bude vyčkávať ešte dlho aj s potvrdením Antonelliho a stále bude lámať Verstappena už na budúcu sezónu. Já bych se tomu vůbec nedivil, respektive nedivím se tomu. Je to samozřejmě logický krok a konkrétně oni jsou v pozici, která je jakoby velmi komfortní. Sice samozřejmě diskomfort vznikl tím, že jim odešel Hamilton a nedal jim to pořádně vědět, ale je vidět, že Toto Wolff v tenhle moment prostě má B-plán. Má prostě plán, který když by náhodou mu nevyšel přesně Max Verstappen, tak přijde Kimi Antonelli a toho drží ho v ruce, oni ho mají prostě nachystanýho, připravujou ho a vždycky už do toho auta můžou nasadit. To znamená, že tam vlastně není vůbec žádný tlak a pokud to tak neudělají, tak v podstatě on pojede další sezónu ve Formuli 2. Myslím si, že taky ani pro něj by to nakonec nebylo úplně špatný. Takže se s tím hodně taktizuje, ale ten prostor, respektive ten čas, ty okolnosti, ve kterých v tuhle chvíli se vlastně Mercedes, potažmo Toto Wolff a potažmo i Kimi Antonelli nacházejí, dávají právě dost času na rozmyšlenou. Ale od Kanady FIA zmenila svoje pravidlá. Už nemusíš mať striktne 18 rokov. Už Antonelliho potenciálne môžu nasadiť pred Monzou. A aké šance dávaš tomu, lebo mne to práve po poslednom debriefingu cestou autom docvaklo, že však oni by ho pokojne mohli šupnúť aj o týždeň do Williamsu za Logana Sargenta, pretože horší nebude. Očakával by som skôr najprv nejaké nasadenie v prvom voľnom tréningu, ale aké dávaš ty teda šance Antonellimu a nebojíš sa za ňo, aby ho neuvarili? Extrémně, protože ta jeho příprava, ona jedna věc je jezdit, že samozřejmě jezdíte, znáte ten monopost, připravíte se na to po té fyzické a technické stránce. Jenomže Formule 1 je v první řadě nejsložitější po té psychologické stránce, po té mentální, kde prostě ten tlak je obrovský. Protože sakra, kouká na vás celý svět, chodí tam obrovské množství novinářů, se vás pořád ptát na nějaký dotazy, na který pokud odpovíte špatně, tak vás okamžitě začnou grilovat. A takovýhle věci, to znamená, že ten tlak, který na ty piloty je, do doby, dokud se to nenaučíte zvládat, tak je enormní. A samozřejmě, když jste profesionální sportovec, tak se v první řadě chcete soustředit na ten vlastní výkon, na to, abyste byli co nejlepší. Jenomže ve chvíli, kdy máte zvládat tohle všechno okolo, tak najednou vám to prostě trošku do toho vašeho řemesla začne fušovat a nemáte tolik prostoru na to, abyste opravdu dělali všechno pro to, abyste byli co nejlepší. A pak se to promítne do těch výsledků. V ten moment vám to opět ta novinářská obec dá pěkně sežrat, no a už je to taková ta špatná spirála, do které se právě například Logan Sargent dostal. Uh-huh.
Poďme na Ferrari, pretože tí si skomplikovali život. Po Monaku už ich niektorí videli, ako sa bude útočiť na titul. Prišlo fatálne zlyhanie v Kanade a teraz s veľkým upgradeom to takisto rýchlostne nebola veľká sláva. Myslím si, že tu platí to staré známe, že aj keď máš veľké novinky, tak najprv ich musíš rozchodiť, vedieť s nimi fungovať, ale kontroverzia z úvodu, kedy Sainz zaútočil na Leclerca a takmer došlo k veľkej kolízii, ku kontaktu. Leclerc reportoval, že mal poškodené predné krídlo. A tie citáty, ktoré ponúkli oba jazdci, tak svedčia o všeličom, len nie o nejakej veľkej pohode, nebodaj rešpekte, pretože Leclerc tvrdil, že bola interná dohoda na briefingu, že v úvode budú šetriť pneumatiky, takže ten atak od Sainza vôbec nepochopil. Sainz naproti tomu povedal, že Leclerc nejako často sa už sťažuje a hundre po pretekoch. Ten istý Sainz, ktorý zase hundral smerom na Hamiltona, tuším, že ho vytlačil von. Ale Sainz ponúkol argument, že ale ja som cítil, že musíme zabrať v danom momente, veď som potom aj zaútočil aj na, myslím, že Hamiltona, jeden z Mercedesov aj predbehol, že to bol náš moment. A jedna tá onboard kamera zachytila oboch pilotov, ako po zaparkovaní do Parc Fermé mali tam vlastne hneď diskusiu, začína tuhnúť vo Ferrari. Leclerc dokonca povedal, že Sainz bol pred domácimi fanúšikmi, chcel sa ukázať v tomto dôležitom okamihu jeho kariéry, kedy sa rozhoduje, s kým podpíše do budúcnosti. Začína to trošku škrípať. Je podľa teba Sainz už málo lojálny, alebo to je len taká zbytočná roztržka? Já si myslím, že rozhodně tam v tuhle chvíli se ta atmosféra trošičku zhušťuje, protože samozřejmě ve chvíli, kdy už nemáte smlouvu s tím týmem, tak vy už nemusíte, nebo nemáte tu smlouvu na ty budoucí roky s týmem, tak už nemusíte opravdu být tak loajální. Musíte samozřejmě naplňovat ten kontrakt, který v té době máte, stávající do konce roku, ale to, jestli berete ohledy na svého týmového kolegu, kterýho vlastně od dalšího roku už neuvidíte, to samozřejmě je jiná věc. A to se právě začíná trošičku podle mě tady potvrzovat s tím, že oni nikdy neměli nějaký úplně jako naprosto krásný idylický vztah. To je podle mě nejdůležitější si hnedka zpraje říct. A jediné, co je tam motivovalo, tak byla ta spolupráce v rámci týmu a toho, že Ferrari po nich chtělo, aby vypadali na venek, že je všechno v pohodě. A samozřejmě ve chvíli, kdy Sainz už nemá tu vidinu, nemá tu budoucnost Ferrari, tak postupem času odhaluje ty karty, vlastně ukazuje se v tom pravém světle, jak to teda všechno je. A to podle mě je jeden z těch momentů, který právě jsme viděli tady na trati, kdy prostě Sainz už nechce respektovat tolik ty pokyny, které tam jsou a ty plány, které jsou ku prospěchu vlastně oběma. On si jede v tuhle chvíli na to vlastní dobro a neřeší, co je okolo. Mm-hmm. Veľmi som na to zvedavý, pretože ak je nejaká interná dohoda, koniec koncov jedno, či ste vo Ferrari alebo v Alpine a jeden z pilotov ju poruší. Zároveň si spomínam aj na Leclerca voči Vettelovi, bolo to v Bahrajne, tiež v úvode. Čo to bola, tuším, druhá veľká cena? Možno, áno, druhá, tuším, po Austrálii. Ako Leclerc tiež nerešpektoval vysielačku a zaútočil na toho Vettela a bol to bod zlomu. Tu je to o niečo samozrejme zapeklitejšie. Poďme na dvoch posledných jazdcov, ktorí dokázali zabodovať opäť druhý víkend po sebe. Gasly pred Oconom na 9. a 10. priečke a nedá sa začať inak ako otázkou, ktorú nám tu krásne Dušan nadhodil. Myslíte si, že za posunom Alpine môže byť aj prítomnosť Flavia Briatoreho? Čo si o tom myslíš, že tento kšeftár, obchodník s diablom, tento vlastne recidivista z kauzy Crashgate 2008, ktorý úmyselne donútil svojho pilota havarovať Nelsina Piqueta, aby jeho áčkový jazdec Fernando Alonso vyhral danú veľkú cenu, že sa vrátil ako hlavný poradca Renaultu. A čo má vlastne podľa teba Briatore za ľubom, respektíve za úlohu urobiť s týmom Alpine? Jak se říká, si tonoucí se stébla chytá. Že? Když už vlastně opravdu nevíte, co to, tak se vraťte s těm starým strukturám.
Když bych se kouknul na osobu Flavia Briatoreho, tak pro mě to je jeden jako z velmi úspěšných manažerů celé historii Formule 1 a potažmo i celkově motorsportu. To znamená, že on má opravdu hodně co nabídnout. Nikdy se nestáhnul z Formule 1 úplně kompletně. I přestože tam nějaký ty zákazy byly, nakonec mu byly zrušeny, udělal spoustu šílených věcí, špatných věcí, nakonec přesně bylo tam i to ovlivňování výsledků s Nelsonem Piquetem juniorem v Singapuru, tak to samozřejmě jsou velký přešlapy. Na druhou stranu má spoustu obrovských úspěchů a z pohledu minimálně té manažerské činnosti je velmi šikovnej, slavnej, ale popravdě už to jsou takový ty momenty, kdy si říkám, že se vlastně vytahujou jména, který už by vlastně ve Formule 1, nechci říct, neměli být, ale už to je trošku přežitek. Už prostě Formule 1 se docela dost rázně změnila a přišli noví šéfové týmu, přišli noví mladí inženýři, mladí lidi, prostě zase ta generační obměna tam prostě se stala. No a bohužel mi tak nějak jako připadá, že tým Alpine... Nemyslíš si, že úloha Briatoreho je len tým výhodne predať? Lebo jeho čuch na peniaze je naozaj patentovaný. Za sebe si pořád nemyslím, že Alpine je na prodej, protože automobilka Renault, potažmo teda Alpine, no, až jsme teda přesný, tak oni mají dostatek peněz na to, aby ten tým uživili a když by ho prodali, tak vlastně dají úplně jednoznačný signál, že to nezvládli. Vlastně budou za hlupáky před úplně všema a to si minimálně z pohledu už jenom francouzský mentality vůbec nedokážu představit. To znamená, že tohle z toho za mě se podle mě nestane, protože doba, řeknu, Hondy ve své době například, tak byla jiná. Je to stálo obrovský balík peněz, o které oni v podstatě přicházeli. Jenomže tým Alpine je na nule. Většina těch týmů je na nule dneska. Je to černá nula, někdy i dokážou vydělávat. Vlastně už se traduje taková ta zpráva, že na roštu Formule 1 není ani jeden tým ve ztrátě. Že oni v podstatě všichni mávají. To znamená, že vy nemáte vlastně důvod, proč ten tým prodává. A naopak mi přijde, že oni už jsou a proto právě Briatoreho vytáhli. A Michela řekl, hele, tak nám prostě postavím, já vám celý postavím, tady dotáhnu prostě ty lidi, vyjme ten telefon, takhle tam vyťuká těch 20 jmén, volá je, nabídne jim všechny ty platy a všechno postaví ten core tým. Potom budovat ten zbytek a teď je otázka, jestli je to dobrý tak nebo ne. Jak jsem říkal, za mě je to velmi úspěšný manažer, ale už přece jenom je to starší pán a je otázka, jestli nakonec to opravdu bude krok správným směrem nebo ne, protože ono většinou to není o jednom člověkovi, celý ten tým a celý to změnit. Vy musíte mít nejenom vedení týmu, ale celý ten background toho, co vlastně děláte, musí být zdravý, musí to tam všichni chtít, musí to všichni podporovat a musí dělat správně. To znamená, že už samotná automobilka, samotný šéf vlastně automobilky Renault by to měl podporovat. Měli by vlastně nastavit tam mnohem úplně jináčí ty procesy a to. A to si úplně nejsem jistý, že v dnešní době ještě Flavio Briatore zvládne, protože to práce, který by to musel obětovat, v jeho pantofličkách, když sedí v Monaku ráno na kávě s croissánem, tak úplně ale možno mu chýba práve to napätie, vieš, ten adrenalín aj z toho samotného kšeftovania. Nechajme sa prekvapiť. Poďme teraz vyžrebovať z našich Ice King pilotov, ktorí v predpremiére pozerajú tento debriefing. 2 miestenky do štúdia na veľkú cenu Veľkej Británie. Medzičasom my sa vyberieme do Rakúska na Red Bull Ring, tak žrebujme, pretože tam sa uvidíme s mnohými českými aj slovenskými fanúšikmi. Neskutočne sa od štvrtku už na to teším a samozrejme vždy v priamých všetko prenosoch na Nova Sport 5 a na Silverstone sa Jan Les nás poctí svojou návštevou, okrem iných. Veľká gratulácia, veľmi sa na to tešíme a
takto aspoň na diaľku kývame, pretože Pepa sa musí rýchlo presunúť z Cherezu naspäť domov a naozaj už o pár dní, o pár hodín vidíme sa v Rakúsku. Ďakujeme za pozornosť. To bol Ice King Debriefing. Majte sa krásne. Ahojte. Mějte se fajn. Ahoj. Ale my pokračujeme. Ako býva dobrým zvykom, teraz vám ukážeme, ako to funguje s našimi Ice King pilotmi a mechanikmi. Nielen off-record pikošky, ale radi by sme vám porozprávali opäť o našom projekte a vyjadrili vám obrovskú vďaku za tú úžasnú podporu, energiu, ktorú nám dávate. Posledné dni, posledné 2 týždne boli poriadne hektické, ale máme z toho pocit, že sme si to vysvetlili a fakt ste nás ohromili tou obrovskou energiou. Dokonca mnohí z vás si zakúpili pilotov do konca tejto sezóny alebo mechanikov na mesiac ešte predtým, než boli zľavnení aktuálne za 59... Toto nie je dobrý ilustračný obrázok, ale aktuálne beží akcia piloti za 59 eur a mechanici za 5 eur. To, čo by sme najradšej chceli odkomunikovať, je skutočnosť, že podporujete našu tvorbu. Tak ako iné podcasty začínali s 1 dielom za 2 týždne a teraz už niektorí dali výpoveď. Zajíc napríklad, klobúk dole pred chalanmi, vydávajú 4-5 epizód do týždňa. Jeden z nich dal výpoveď v robote. Čiže aj my máme veľké plány. Pepa, čo môžeme vlastne prezradiť okrem iného? Takže mi to naráží z toho všeho, abych tam náhodou nenapálil něco, co zradit nemůže. No. Ale musí být konkrétnější, poraď mi. No, poraď. Vlastne ja tu mám 2 A4 toho všetkého, čo nás čaká a čo nás neminie. Poďme úplne na to inak. Poďme tradične. To znamená, naši členovia si s nami užívajú obsah a možnosť klásť otázky. Takže poďme klásť otázky, ktoré tu napríklad ešte pristali a sú veľmi zaujímavé. Zostaneme pri týme Alpine. Prečo chcú skončiť s vývojom motorov? Pretože reálne sa o tom špekuluje a Bruno Faman to nepoprel, že chcú zavrieť svoju motoráreň vo Viry-Châtillon a Ľubomír sa pýta, že prečo s tým chcú skončiť, keď je šanca, že sa vrátime k spalovákom na 100%. A kto bude vlastne dodávateľom týmu Alpine? Popravdě tohle je relativně jako jednoduchá odpověď. Ono to je absolutně ekonomicky neudržitelný, protože jedna věc je závodní tým, ale musíte být vlastně tu motorovou část. Ta motorová divize je samostatná jednotka, která vyvíjí v podstatě čistě komponent, který vy potom používáte v rámci těch monopostů. A teď samozřejmě nemluvíme čistě o týmu Alpine, ale všeobecně jakýkoliv monopost vlastně, chtěl by ta zvláštní Ferrari měl motor Alpine, ale vlastně vy ty motory můžete dodávat právě i ostatním týmům. A to je alfa omega všeho, to je vlastně nějaký váš cíl. A proto já dlouhodobě říkám, že když jsem se dozvěděl vlastně Red Bull chce stavět si vlastní motor, že to je hloupost, že je ekonomicky vlastně nefunkční věc, která pokud nemáte minimálně 2 zákaznický týmy, jako ve své době například, že Mercedes vlastně to jsou normálně fungující dodavatele motorů tím týmům, tak tam to ekonomicky vychází. To je opravdu, to dává smysl a je to fajn, ale pokud vlastně nemáte vůbec nikoho a máte jenom vlastní tým s 2 monopostama, který vlastně ještě bizarně jsou Alpine a motor je vlastně jakože Renault, ale všechno je to ještě detašovaný, otržený pracoviště od Jonky, tak mi přijde, že to nedává úplně tak velký smysl. Dobrá otázka prichádza od Ivanky Zelovej. Ako to aktuálne vyzerá u Maxa Landa v porovnaní počtu nasadzovaných nových komponentov? A musím sa priznať, že v prípade Landa nemám úplne
predpokladám, že je na druhom, respektíve treťom. Ale Verstappen dostal v Španielsku 4. spalovák, 4. turbo a 4. MGU-H aj MGU-K. Čiže on sa trestu vo zvyšku sezóny možno nielen jednému na 1000% nevyhne. A teraz tiež ešte jedna záľudná otázka. Vráťme sa k Čekovi Pérezovi. Jaroslav Jaroš sa pýta, je možné, že by Pérez predsa len, že by ho poslali preč skôr, ak by nemal výsledky? Určitě ano. Určitě to tam bude, ta klauzule. A popravdě já v tom nějak nadále čuchám nějakou takovou jako kulišárnu, že oni podepsali Čeka na základě samozřejmě obrovského, nevím, jestli se to dá nazvat jako marketing, jako spíš bych řekl, jako by toho ekonomického výtlaku, který jim Čeko přináší a ve vidíně nějaký, řeknu, stability toho týmu. Ale popravdě, pokud nebude mít ty výsledky, tak oni je prostě doslova podojí úplně o co půjde, jak to půjde do maxima a pak řeknou, ježiš, Čeko, sorry, no, výsledky nejsou, musíme tě nahradit. To je podle mě takový scénář, který tam u Red Bullu mají a ve chvíli, kdy vy jste v pozici a konkrétně teda Čeko Pérez, nebo když si představíme být v pozici Čeka Péreze, tak budete spíš takový té situaci, jestli budete sakra, že tam podepíšu cokoliv, jen abych se udržel v Formuli. Což je úplně to nejvíc nešťastný a samozřejmě, když jste v tom prostředí těch pirátí a žů, tak oni prostě najdou tu cestu, jak to z vás prostě dostat to, co chtějí, aniž by vám to, co chcete vy. To prostě Formule 1 je v tomhle neúprosná a může se to nakonec Čekovi vrátí, jak se říká, že opravdu zaplatí tam balík peněz, bude opravdu hodně úsilí a nakonec přesně může se stát, že prostě Red Bull přijde, bouchne do stolu a řekne, hele, tady končíš, my tě někým nahradí. No, poďme prosím, ale ešte v tejto chvíli, lebo veľká otázka znie, že kto by išiel namiesto Péreza, ale dosť špiritizujeme, navyše keď sa tam otvára tá možnosť potenciálne, že by Verstappen išiel do Mercedesu, to by celým trhom ako kompletne, absolútne kompletne zatriaslo. Ale poďme si teraz pripomenúť niekoľko krásnych fotografií priamo z Barcelony, pretože naši úžasní fanúšikovia, jedni z vás, dlhoroční, a to sú Viera a Michal, myslím si, že nevynechali žiadnu Ice King Tour. Opäť sa im podarilo nemožné. Vyvesili Ice King vlajku priamo na hlavnej tribúne. Je tam vzadu, Esteban Ocon to zdieľal a samozrejme my už sme to hypnotizovali aj v samotných prenosoch. Tu je to krásne vidieť. Ďakujeme Ferrari, že ste to takisto zazdielali a toto je niečo, čo nás spája a v tej reakcii na posledné video, ktoré sme nahrávali, tu ich vidíme aj na takej malej stretávke, Vierku a Michala, bolo to, že vlastne tá pozitívna energia tvorí ďalšiu pozitívnu energiu. Dokonca napísal jeden z fanúšikov, ktorý mi ponúkol nahrávacie štúdiu, aby som nerušil Biška s manželkou, hneď ako ho prerobí. Ďalší mi ponúkal auto. Tá energia je neskutočná a my si ju naozaj neuveriteľne vážime. Samozrejme, niektorí z vás celkom nepochopili to, čo sme sa snažili vysvetliť a chcem veľmi priateľsky vás nabádať, že ak vám niečo nie je jasné, nešpekulujte, ale radšej sa nás opýtajte. Vždy sme boli otvorení a snažíme sa vám odpovedať namiesto nejakých konšpirácií, ktoré sa zbytočne potom šíria. A mimochodom učím to aj môjho malého Myška a naučili ma to rodičia, hovorím tomu 4P, teraz všetci študenti marketingu od Filipa Kotlera sa zlákli, ale 4P, taká moja životná mantra, znamená pozdraviť, poprosiť, poďakovať, prípadne povedať prepáč. Takže pevne verím, že táto človečina u nás samozrejme pretrvá. Jedna možno taká nejasnosť, ktorá možno zaznela minule, my vlastne z členstiev nedotujeme Ice King Tour. Je pravda, že prvé 3 túr boli v mínuse, boli cielene, ale to je opäť niečo, keď staviate tú tehlu na tehle. Stále hovoríme o tom, že naši piloti budú mať časť obsahu extra. Napríklad tie špeciálne diely o Force Indy. Prenájom Force Indy, kamerame, to všetko niečo stojí a krásne sa to vyváži a ten obsah spolu dokážeme vytvoriť.
Jednu vec sme ale ešte v rámci debriefingu Veľkej ceny Španielska nestihli a poďme sa na ňu vrhnúť, pretože dáme si aj jingle, nech to má rádi. Tu je známkovanie pilotov. Pán učiteľ Jozef Král už je pripravený, volali sme si rýchlo na diaľku. Pane učiteli, tak poďme na to. No, mně se docela líbí, že za poslední dobu to máme relativně jednoduchý, když pro samotné výsledky Formule 1 a jejich závodů to nevypadá úplně dobře, ale zase nám vyhrál Max Verstappen a tomu jsme rovnou dali 10 bodů. Tak až to tak hezky zkrátím, protože on je za nás vlastně driver of the day, i přesto, že to byl Lando Norris, kterýho si zvolili fanoušci přímo při přenosech Formule 1, tak za nás je to právě Max Verstappen díky tomu, že dokázal doručit výsledek s autem, který ale nebylo nejrychlejší. Je tam ešte jeden taký strategický detail, ktorý sme nespomenuli, že v Red Bulle, a teda Max Verstappen, sa rozhodli napokon na poslednú chvíľu v kvalifikácii pre zadné krídlo s väčším prítlakom. A vedeli, že možno ich to bude stať pozíciu, ale zariskovali v zmysle, že chceli sa viac starať o pneumatiky. A tie boli opäť v Španielsku kľúčové. Dôležité samozrejme, ako vždy v Barcelone, je štartovať z predných pozícií. Pérez aj s tým trestom z Kanady štartoval 11. a skončil ledva v 8. A nemáme z toho radosť, ale Pérez sa známkuje vlastne ľahko. Je to průšvih, no hlavně jako když jezdíte možná teď už ne v tom nejrychlejším a dominantním monopostu, ale monopostu, který vyhrál závod a skočíte až 8, což vlastně pro Pereze je relativně úspěch, který ale vytváří úsměv a tak od nás dostal pouze 2 body. No, o chvíľočku si ukážeme aj priemerné známky a nebude to úplne príjemný pohľad. Poďme na Ferrari, ktoré zaostalo za očakávaniami. Napokon teda štart z 5. a 6. priečky v cieli. Rovnako Fred Vasseur povedal, že ten incident nemal vplyv na konečné poradie podľa neho, hoci v závere Leclerc doťahoval ešte Russella na tvrdých gumách, ale v princípe nemáme veľmi za čo pilotov chváliť, aj keď monopost ich asi ďalej nepustil. Aké sú známky? No hlavně mě to trošičku děsí, já jsem zvědavý teda, kam se posune Ferrari, protože na začátku to vypadalo, že upgrade začal fungovat skvěle, jenomže teď, poslední 2 víkendy, jak kdyby se ta forma úplně vypadla. I s ohledem na to samozřejmě dáváme Leclercovi 6 bodů a Sainzovi 5. Poďme na Mercedesy. Spomínané pódium, zlepšený výkon, stabilizovaný výkon, rozohrané. To majú celkom fajn. Ja som veľmi zvedavý na Mercedesy v ďalšom priebehu sezóny. A Hamilton konečne zdolal Russella v kvalifikácii a napokon aj vo veľkej cene. Je tam cítit ten tah na branku a musím říct, že se mně nakonec líbil i výkon Lewise Hamiltona jako takovýho, protože vyloženě on chtěl. Bylo to vidět, jak prostě chce urvat to pódium zase, aby tam byl prostě aspoň nějaký výsledek, který se tak trochu nějak počítá a postupně se vrací nahoru. Takže Lewis Hamilton dostal od nás 8 bodů a George Russell 7 bodů. Ja som bol pri Hamiltonovi taký, že možno aj 8,5 by som mu tak nejako dal. Russell po tom fantastickom štarte napokon bol aj na zlej stratégii, zlých pneumatikách a síce neurobil žiadnu zásadnú chybu, ale napokon skončil mimo pódia. No ale teraz to bude pomerne komplikované. Lando Norris, pretože pole position, ako sám povedal, po životnom, dokonalom kole, ale prišli tam zaváhania aj z jeho strany, aj zo strany týmu. Nevraviac o Oscarovi Piastrim. Bohužel historie se neptá a tentokrát Lando Norris měl vyhrát závod a je to škoda, že se jim to nepovedlo. Proto tomu dali 7. No a Oscar Piastri teda žádná sláva, nějak za poslední dobu trošku taky ztratil tu formu, v jeden moment už dokázal i Landa Norrise porážet, ale teď je daleko zatím a proto Piastri dostává pouhé 4 body. Opäť kvalifikácia Q3, najprv traťové limity, potom jazdecká chyba a keď štartuješ z dolných pozícií, tak hold, pocítil to naozaj aj Piastri, aj Perez. No ale Aston Martiny.
Pepa, toto je moja mikrotéma, pretože najväčšie upgrady prinieslo Ferrari, totálne stratený V-Carb a takisto Aston Martin je úplne, ale že úplne lost. Je to zvláštní, no. Byly tam takový, jako myslím si, relativně velké očekávání už od téhle sezóny, kdy se tam přestěhují do nové fabriky a všechno bude fungovat a super. No ale nějak si to úplně nesedá a ono to není opravdu jednoduchý postavit rychlý monopost a samozřejmě postavit hlavně i úspěšný tým. Stojí to za prvé spoustu peněz, ale za druhý není to jenom o penězích, kde potřebujete mít ty správný lidi a všechno musí zase do sebe pěkně zaklapnout. Takže možná trošku i couvou ve výkonnosti a neposouvají se úplně nahoru, a naopak se to zhoršuje, takže Alonso od nás dostal 4 a Stroll 3. Kdybyste viděli, jak se vyklepala ruka, když jsme měli dát Alonsovi 4 body. Šílený. No ale schválne, Alonso skončil 12., dostal kolo a Stroll na 14. priečke. Inak čo hovoríš na tie chýry, klebety, že vraj Adrian Newey bol v továrni Aston Martinu potajomky, vraj to tam museli vyklidiť, že všetkých zamestnancov poslať von? Tak proč by se tam nešel podívat? Já si myslím, že je to jako, když jste volným hráčem na trhu, tak přece se jdete jako zeptat a na kafičko a podívat se, jak to funguje a kde byste potenciálně mohli pracovat. Byl by vlastně sám proti sobě, kdyby nenavštívil toho relativně hodně a nepodíval se okolo, protože za poslední dobu je po Anglii relativně aktivní a jezdí na různých srazy a jezdí si tam jako zajezdit, zazávodit různě a tak, takže myslím si, že měl relativně dost času na to a využil toho. I přesto, ale opravdu tam úplně nevidím tu motivaci, proč by Adrian Newey měl chodit do týmu Aston Martin. Co je vlastně extra pluskrok toho, že by dostal balík peněz. A peníze v jeho případě podle mě už dávno nehrajou roli. Tak. Ja sa stavím, že tú prehliadku zorganizoval jeho manažer Eddie Jordan, aby opäť zvýšil hodnotu a opäť mohol tam posielať do médií takéto správy a ďalšieho záujemcu potom o to viac podojiť. Ale teda vo veľkom trápení tento víkend aj V-Carb. Daniel Ricciardo 250. veľká cena. V princípe ich s Yukim Tsunodom nebolo skoro vôbec vidieť. Sami priznali obrovské problémy so zadným krídlom, s DRS-kom. Nevedia to vyladiť, ako keby rozhodili si balans kompletne monopostu. Ricciardo skončil 15. a Tsunoda s katastrofálnou stratégiou dokonca 3 pitstopov predposledný. To sa boduje fakt ťažko. Hrůza, no. Taky to podle toho vypadá. Ricciardo 3 body a Tsunoda pouze 2 body. Po tom skvělém úvodu sezóny, kde opravdu byl na tom velmi dobře, tak teď to teda není žádná paráda. Ale zároveň je to krásne potvrdenie toho, a už som to opakoval aj v tréningoch, kvalifikácií. Priatelia, užívajme si to. Máme celý grid, celé pole v 1,5 sekunde. V Q2 v 1 sekunde. To sú nehorázne, naozaj to je až frustrujúce pre mnohých pilotov. Stratíš 10 a stratíš 7 pozícií. To je naozaj brutál a zároveň je to veľmi pekné. Williams, tento víkend konečne obaja jazdci s rovnakými upgradeami, s rovnakým monopostom konečne továreň dokázala dorobiť. Albon 18., Logan Sargent 20., alebo navyše aj s jazdeckou chybou, ako to tam stratil v 4. zákrute. To je průšvih. Bartolomea prostě odhaluje všechny slabiny těch monopostů a konkrétně u Williamsu ta aerodynamika opravdu pokulhává. No a ty výsledky taky podle toho vypadaly a podle toho vypadají naše známky, které jsme dali. Alex Albon dostal pouhé 2 body, což je relativně netradiční, ale opravdu za 18. místo a ještě ta chyba si úplně moc nezaslouží. No a co už je víc tradiční, ale trošku nás to mrzí, tak je samozřejmě jeden tradiční už bod pro Logana Sargenta. Spomeňme si na Alpiny v Bahrajne, suverénne posledné, ale krôčik po krôčiku sa štverajú hore. Aj do Barcelony priniesli ani nie tak upgrady, ale odľahčené komponenty. Tým pádom odtučňovacia kúra, však aj nám by sa zišla, priniesla efekt a Gasly skončil 9., Ocon 10., nedostali ani kolo, čo je podľa mňa pri tak nabitom poli veľmi, veľmi solidný výsledok. A čo je veľmi dôležité v prípade Gaslyho a Ocona, že ani sa nezrazili. Čo je taký malý veľký zázrak. Takže môžeme chváliť a môžeme dávať dobré známky.
Ano, výjimečně můžeme dát dobrý známky, i když samozřejmě z dlouhodobého hlediska výkonnost týmu Alpy není vůbec dobrá a asi se dá říct, že ani 9. a 10. místo by nemělo být ani uspokojující pro takhle velkou automobilku, ale buďme rádi za to, že už teda nejezdí úplně na konci pole a proto jsme jim dali Gaslymu 8 bodů a Okonovi 7. Dobre, a zostáva nám Sauber. No a konečne bolo Bottasa s Chovom vidieť, najmä čínskeho pretekára, ktorý prežil hrôzo strašné víkendy a sám povedal, že nedôveroval samotnému monopostu, ale v cieli evidujeme Chova na 13. priečke za Alonzom a Valtteri Bottas bol 16. Mali tam aj nejakú tímovú réžiu, myslím si, že Bottas tam bol zamotaný aj do samotnej stratégie, ale že neviem, či zrovna svetielko na konci tunela, pretože oni boli na takom dne, že vlastne akýkoľvek postup vyššie sa nám zdá teraz ako heroický výkon. Je to pravda, ale i tak, no nevím úplně, jestli tam to světilko teda na konci toho tunelu je. Budeme muset asi vyhlížet už vstup automobilky Audi, nebo respektive to finální převzetí a i přebrandování toho týmu, protože Audi sice už Sauber převzala, ale bohužel ještě pořád to není Audi, takže ten kohout peněz se tam ještě nepovolil, neotevřel. No a Joe od nás dostal 6 a Valtteri Bottas pouhé 3 body. No prečova, myslím si, že je fantastická známka v rámci celej tejto sezóny. No a na záver tu máme Haasy, ktoré boli počas celého víkendu neuveriteľne nenápadné, až neviditeľné. Ak ma pamäť nekráľame, obaje jazdci mali trest, minimálne Magnussen, opäť na štarte. Tam prišlo jeho zaváhanie, takže v celkovom hodnotení iba 17. Ale Nico Hülkenberg, dobre počúvajte, 10 veľkých cien a on 5-krát skončil 11. Normálne sa smial pred novinármi a hovorí, že ja už netrpezlivo čakám na zmenu bodovacieho systému, ktorý inak majú aj začať teraz rokovať, že by minimálne 12 pilotov bodovalo, ale Hülkenberg bol 7 sekúnd v cieli za Okonom. No, ještě si upravíme jenom známku u Joea, říkali jsme 6, ne 5, tak ať mu nekřivdíme, když už se mu to tak hezky povedlo, nebo hezky, když už se to trošku zlepšuje. Mm-hmm. No a potom Magnussen teda od nás dostává 2 bodíky, no a Nico Hülkenberg 6. Mm-hmm. A doplňme to tam, opravme toho Chowa, prosím, z 5 na 6 a dáme si priemerné známky. A ešte, Pepa, tvoj komentár, čo sa deje vlastne v tých tímoch, ktoré prinesú tie veľké upgrady a príde takýto prepad, či to je V-Carb, či to je Aston Martin. Je to dôvod na paniku, alebo to môže byť šťastí prirodzený proces? Takisto Ferrari, druhý veľký upgrade a určite sa videli oveľa vyššie. No samozřejmě takový to ten zapeklitý moment toho, že ty očekávání, když vidíte protože většinou vidíte, když už ten update se vlastně zveřejní, tak vidíte výsledky z těch větrných tunelů, z CFDčka, ono to na vás vypadne a teď už jsou ty očekávání, že zrychlíte 1,5, 2,5 desetiny, 3 desetiny, ve chvíli, kdy to tam dáte, ale proto právě je krásně vždycky poslouchat ty inženýry, jak oni to začnou krotit ty emoce a říkat, ale počkejte, nemusí to tak být, my to tam dáváme, protože ono to má souvislost s tím a s tím a s tím. A samozřejmě ještě další, a to je podle mě alfa omega toho celého, je, že nejenom, že vy to musíte našroubovat na to auto a musí to začít fungovat v tom realistickém světě, to je jeden velký otazník, jestli to tak bude, ale když už to teda bude fungovat, tak další věc je, že k tomu musíte ještě to auto donastavit, to znamená, že někdy je to samozřejmě takový, řeknu, až frustrující, pokud tam ten balík úprav nasadíte a najednou jedete tím autem a říkáte si, sakra, jo, to je pocitově to, jak kdyby to byl krok dozadu, ale většinou je to o tom, že je to taková jako symbioza, nějaký takový ty kompromisy tam musíte udělat, přenastavit ten monopost v rámci toho nastavení toho setupu a ono je to prostě ten potenciál může, jak se říká teďka, odemknete ten absolutní potenciál toho updateu a může to začít fungovat. Takže není všem dnům konec, pokud by některé ty nové updaty nezafungovaly, tak ji musíte nechat dát čas, protože ještě k tomu většinou i ty updaty zase mají nějakou návaznost na ten program, který vlastně běží uvnitř té továrny, jelikož to, co dneska jsme viděli v Barceloně,
tak přesně teď nevím, co jsem tím chtěl říct, že za 3 měsíce, nebo už to je 3 měsíce vyvinutý, takhle bych to řekl, protože celá ta továrna je 3 měsíce napřed. A o pár dní nás čaká Rakúsko. A je to veľmi obľúbený okruh pre Red Bull Racing, ale takisto jeden z najúspešnejších pre Landa Norrisa. Aké rozloženie síl očakávaš? Typologicky Mercedesu to tam historicky veľmi nesedelo. Zatiaľ, čo vy sa môžete v grafike pekne pozrieť na ľavý stĺpec, je celkový počet bodov v šampionáte. Náskok Verstappena pred druhým Norrisom je 79 bodov a v pravom stĺpci vidíte priemernú známku za 10 veľkých cien, akú jednotliví piloti od nás dostali. A myslím si, že je to veľmi pekné porovnanie, že samotný šampionát ešte nemusí hovoriť všetko o kvalitách samotného pilota. No a Rakousko bude podle mě úplně krásným příkladem toho, jak vlastně zase ta trať může zamíchat tím pořadím, protože já si doufám tvrdit, že i přesto, že historicky to právě Red Bullu vždycky velmi dobře vyhovovalo, fungovalo tam právě na jejich vlastním okruhu, tak podle těch papírových vlastností toho monopostu, toho současného monopostu RB20, tak mám takový zvláštní tušení, že by to mohl být trošku propadák. A že ba naopak, kdo by se tam mohlo vrátit do hry, tak ešte raz, prosím, zopakuj. Tušák, prepadák, kto? No, mohl by to být propadák opravdu u Red Bullu. Prečo? A kdo by se tam mohl vrátit do hry, tak je právě Ferrari a možná ještě pokračovat na té dobré vlně i právě McLaren, protože vy opravdu potřebujete silný předek toho auta, jelikož, i když to nevypadá na první pohled, tak Red Bull Ring je opravdu velký převýšení, je to nahoru dolů, ty zatáčky, a reálně je jich strašně málo a potřebujete, aby vždycky to auto hodně rychle změnilo směr, zatočilo a nebo potom vlastně ten prostřední sektor tam okolo toho býka, tak to jsou zase takový ty dlouhý protahováky, kde ale právě mi přijde, že zase potřebujete, aby vám to auto hodně zatáčelo, protože oba dva jsou vlastně z kopce. To znamená, že není to úplně jednoduchý a jsem na to zvědavý a sám se strašně moc těším a samozřejmě se těšíme i na vás, na všechny, s kým se tam na místě přímo uvidíme. To bude inak veľký rock'n'roll, sledujte sociálne siete. Inak matematika moja každodenná, náskok Verstappena pred Norrisom nie je 79, ale 69 bodov. No a máme tu ešte niekoľko milých povinností, pretože ideme žrebovať, ako sme slúbili v debriefingu, víťaza podpísanej šiltovky Landa Norrisa. A ja si toto musím celé naťuknúť. A zatiaľ môžeme dať taký teasing na Ice King Tour s Günterom Steinerom. O necelé 3 týždne je to tu a priatelia, áno, my sme to naozaj neplánovali. Týždeň pred Hradcom Králové sme hovorili, že finito, ale napokon prišla tá ponuka, za 3 dní sa to uvarilo, takže ideme do toho, veľmi sa tešíme a podarilo sa nám dotiahnuť ďalšiu skvelú spoluprácu, takže veľká radosť, viac zážitkov priamo na Tour. A vlastne môžem už teraz prezradiť jednu z tých, tombola bude nabombovaná brutálne a možno ste si všimli túto krásnu, tento artefakt, to je replika príľby z našej vianočnej megasúťaže, ktorej boli zapojení všetci piloti, podpísaná mini príľba, replika, 1:1 príľby Miku Häkkinena a jedna z hlavných cien na Günterovi Steinerovi bude jazda na F4 práve na Red Bull Ringu. Takže každý účastník je automaticky zaradený do tomboly a zároveň, Pepa, možno poďme prezradiť, ja spustím inak žrebovanie, takto to bude tu na kameru, ono to chvíľočku trvá, ja ti do toho skočím. Poďme pripomenúť tie benefity členstva Pilot. Do konca sezóny za 59 €, debriefingy v predpremiére, vidíte ich v celej dĺžke. Absolútne komplet, tak ako teraz, dnes. A čo tam máme ešte ďalej? Můžete se nás ptát a navíc už jsme se zrovnou se Štivem o tom bavili, že musíme myslet termín i na speciální Q&A, kde samozřejmě zase budete pozvaní, můžete se ptát přímo i na vaše, budou tam ty vaše otázky, které zodpovíme. Krom toho, když to byli žrebujeme, prepáč. Steinerem. Pozor.
podpísanú šiltovku. Landa Norrisa vyhráva. Počkaj. Hop. Miva Obecný a má perfektnú profilovku. Má tam Fernanda Alonza ešte z Brazílie. Takže gratulujeme. Vybavené. A tak ako si spomínal, Pepa, otočilo ti obraz. To je celkom vtipné. Máme ťa na bok. No, nevadí. Pepa sa asi zasekol, možno to na chvíľočku vypadlo, predsa len v Jereze sa asi pokazilo počasie, ale dopoviem, automaticky každému pilotovi posielame štartovací balíček. To znamená, že dostáva prší pláštenku, tá sa vždy hodí, a dostáva flašku, podpis kartu, nálepku a kuriér je v cene. Čiže len si to napočítajte, že hneď sa vám to odpočíta. Ak si dvakrát kúpite vstupenku na Ice King Tour a zoberiete kamoša, ten nemusí byť členom, opäť ušetríte ďalších 20 eur. Máme tam zľavy, špeciálne od partnerov. Formula Store aktuálne ponúka 18% pre členov Ice King týmu. Sky Garage má zľavu a dopravu zdarma. Football Tour 7%, vynujeme ďalšie percentá k tomu, takže všetky benefity na našom profile, na našej stránke iceking.tv a zároveň nielen si skontrolujte benefity, viete sa orientovať v samotnom členstve a jedna vec, ktorú vyslovene nenávidíme a určite k nej nechceme pristúpiť. My nenávidíme reklamy uprostred videí. Je to niečo, čo ako spotrebitelia a ako sledovateľa nemáme radi a nechceme to robiť. A zároveň by to znamenalo nielen, že to rozkuskujeme, ale my keď máme vás, členov pod Ice King TV, tak vieme vám ponúkať viac benefitov, vieme lepšie s vami komunikovať. To Q&A, dohodli sme si v Monaku, dohodneme si ho aj v Rakúsku. A sú to také všetko malé drobnosti, ktoré možno nie sú úplne viditeľné a prišlo nám aj trošku úsmevné, keď nám niekto vyčítal, že ale veď za neviem, koľko peňazí mám F1 TV, alebo má, neviem, NFL magazín, globálne obrovské brandy atakujúce jeden 2-miliardový trh a my tu krásna fanúšikovská báza lokálne v Česku a na Slovensku. No a aby som nezabudol, ďalšie benefity, špeciálne epizódy aj počas letnej, jesennej prestávky, aj počas zimnej prestávky. Jednak členovia to majú predpremiére, ale zase v plnej dĺžke to dáme aj všetkým fanúšikom. Video o Force Indy nájdete aj v staršej verzii, takže snažíme sa vyhovieť. Viem, že sa to nedá vyhovieť všetkým, ale naozaj investujeme, makáme, prinášame viaceré novinky, rubriky, relácie a naozaj nielen New York F1, ale Ice King nikdy nespí. A dve novinky, ktoré som ešte nespomenul, tak plánujeme účasť našich členov priamo tu v štúdiu v Prahe na nakrúcanie debriefingu. Takže budeme žrebovať aj niečo podobné. A teraz, ozaj áno, ešte ste nám písali, že pošlite naše číslo účtu IBAN, alebo že urobme zbierku. Fakt si to mega vážime. Nás najviac a najlepšie podporíte práve členstvom. Nechceme nič ani my zadarmo. Takže opäť stále to budem opakovať. Je to o podpore samotnej komunity. Čo som ešte zabudol? To bude tá špecialitka. To bude práve tá špecialitka, ktorú tu máme. Podarilo sa nám zohnať 6 vstupeniek na Red Bull Ring na štvrtkový Pit Lane Walk. A vieme, že to je nedostatkový tovar. Ja som ani nezachytil, že to začali predávať. Je tam obmedzený počet, takže hneď rýchlo sa to vypredalo. A v tejto chvíli výzva pre všetkých z vás, ktorí sledujú tento debriefing v predpremiére, napíšte do chatu, teraz dobre počúvajte, Pit Lane otáznik. Spolu. Pit Lane otáznik. To bude váš kód. Vyžrebujeme 3 výhercov, ktorí nie, že predáme, darujeme po 2 vstupenky na štvrtkový Pit Lane Walk. Idem to hneď skontrolovať. A mimochodom ešte taký detail. Ice King, to nie sme len my, nie ste to len vy, je to takisto Karolína, naša Ice Queen. Je to formulový pacient. Je to Petr, Miro, je to kopa ďalších dobrovoľníkov a úžasných ľudí,
za celé tie roky, ktoré ste nám pomohli všemožným, naozaj všemožným spôsobom a sme za to neskonale vďační. Počkáme ešte chvíľu, naskakuje to tu výdatne. A áno, Rejžo už mi hovorí, že potrebuje pauzu, no dúfam, že nie pol hodinu. Chudák, Pepa už išiel do komy. A pozriem ešte, čo... OK. Takže, ak máte ešte nejakú otázku, tak určite nám ju zacentrujte, pretože musíme to celé nahodiť do samotného kolesa šťastia. A už len zopakujem, do konca sezóny pilot a mechanik je za 5 € mesačne, takisto debriefing v predpremiére a v plnej verzii, takisto zapojenie aj do týchto špeciálnych súťaží. Dobre. Ak je tu ešte nejaká otázka. Adam Košec sa pýta, že poďme na to. Otázka ku gumám. Ako je to so zmesami? Jeden víkend je červená C3, biela C1 a ďalší biela C3 a červená C5. Aký je teda rozdiel medzi gumami? Je to iba tvrdosť a barevné proužky? Alebo? No, je to... Pred pár rokmi my sme to trošku tak s úsmevom volali, že dúhový pochod Ferrari. Vtedy bolo 5, 6, neviem, či v jednom období dokonca 7 rôznych zmesí, rôznych farieb. Už to boli super, hyper, ultra mäkké. Pre zjednotenie sa Pirelli rozhodlo spolu s promotérom, že na každú veľkú cenu budú zmesy iba 3. Červené, mäkké, stredne tvrdé medium so žltým označením a tvrdé s bielým. A áno, vytvára to práve ten zmetok, že jeden víkend je guma C3 označená ako najtvrdšia a pritom tá istá guma je už ďalší víkend v kategórii mäkkých. Takže je to situácia pomerne diskomfortná a nikdy nevyhoviete všetkým a niekedy to je ťažké aj na vysvetlenie. Nezabúdať na to, že Pirelli aj jemným spôsobom ešte upravuje aj samotné zmesy. Otázka. Čech Agri sa pýta, kedy bude v predaji tričko Ice King. No ale to je krásne s novým logom. Nájdeš na Formula Store v sekcii Ice King. Máme tam aj prší plášte, pláštenky, máme tam aj flašky, máme tam vlajku. To, čo bolo vlastne nová kolekcia bielých tričiek, kladívko, ozaj. Trošku sa na to pozabudlo, ale ak budete si z Formula Store so zľavou niečo kupovať, prihoďte si tam aj to kladívko. Nielen, že sa vám zíde v automobile, ale celý výťažok ide na charitu. Predaja samotných bezpečnostných kladiviek, ktoré buď vám prerežú pás, alebo ním dokážete rozbiť okno. Martin Gutek, ak niekto vyhrá lístok na pitlane, treba mať aj osobný lístok na veľkú cenu? Presne tak. Pitlane Walk nedá sa ísť len tak naslepo, musíš sa preukázať a naozaj to kontrolujú celovíkendovou stupenkou. Sú tam ešte inak mega výpredaj momentálne na Football Tour, aj na nejaké General Admission, aj na tribúnu T8, aj keď je to do prvého radu, ale sú to bezkonkurenčné ceny. Aký máš názor na to, že David Coulthard dnes natočil Sargentové auto, ktoré bolo opreté o stĺpik a bolo to také celkom milé, nevidel by som za tým nejakú drámu. Koniec koncov to auto nemusel šoférovať ani samotný Sargent, mohol to byť jeho fyzioterapeut. Robert Kušnírik, nedával by náhodou zmysel prestup Sainza do Haasu viac ako do Williamsu? Vermena by mohol naučiť veľmi veľa. Haas na ňo nemá peniaze, to je jedna vec a momentálna, aktuálna situácia v Haase je vraj pomerne nepríjemná, kritická. Majiteľ Gene Haas má vraj vážne zdravotné problémy. Opäť raz. A dokonca Martin Trankler mi povedal, že
to, čo vlastne vyčmuchali aj v rámci Media Centra a v rámci Insiderov, naozaj naspadnutie je, nie naspadnutie, ale to, čo bolo vylúčené, že by Gene Haas to predal Andrettimu kvôli rivalite, tak je to reálne. Je to vraj reálne a nič sa nedá v tejto chvíli vylúčiť. A mám to ozaj vlastne, takmer som zabudol. Ozaj, vidíte? Podpulťaky. Už ste zachytili? Lego nové. Aston Martin. Podľa mňa je rýchlejšie ako tie súčasné upgrady. Takže malá verzia doplňa Mercedes a McLaren a takisto aj safety car, takže aj dvojičky Berda Mailändera si konečne môžu prísť na svoje. Dominik Vojš. Blokovanie šoférových dverí na parkovisku naberá na obrátkach. Áno, vidím, že sleduješ poctivo sociálne siete a Instagram. Bol to taký fórik, ktorý sme si vymysleli s Richardinom Gondom a pridal sa Pavel a ja som to presne vedel, ako som prichádzal dnes do štúdia, tak ja som zaparkoval tak, že zo šoférovej strany tam nemal nikto prísť, lebo tam bola elektronabíjačka. Samozrejme, hulvat Pavel to tam šupol, dohodol sa s Rišom, tí to dali z druhej strany. Ale ja som potreboval pred štúdiom ešte vybehnúť von, oni o tom nevedeli a ja som si to vlastne všimol. A potom tam dobehol Pavel, rýchlo to natočil a oni vôbec netušili, že som poslal našu kolegyňu Zuzku, aby tam pred nás všetkých zaparkovala svoje auto. Takže myslím, že super doťahovačka a taký príjemný dôkaz tej dobrej atmosféry a tých kvalitných tímových spiritov. Som veľmi rád, že Gabča Jilková sa objavila tento víkend a prišla si to vyskúšať, toto komentátorské remeslo a posilnila aj F1 Academy. A ono to nie je vlastne celé až také easy peasy, ale Gabčina kariéra je skvelá a myslím si, že z toho jazdeckého pohľadu, keď naberie viac odvahy, tak určite má čo ponúknuť. Opäť Martin sa pýta Gutek, kedy bude Ice King aj na východe Slovenska? Zatiaľ je len na západe a v Českej republike. Martin, kto čaká, ten sa dočká. Máme to v pláne. Máme to v pláne na jeseň. Destináciu ešte úplne nebudem špecifikovať, ale bude to východ Slovenska. Ešte to nie je podpísané, pretože vás máme samozrejme veľmi radi. A s priestormi je problém, aby sme načasovali správny timing, aby keď je aj voľný víkend, tak Pepa napríklad jazdí v zahraničí, takže snažíme sa samozrejme vyhovieť každému, ale opäť sme pri tom starom známom, že sa to vlastne nedá. A nechcete niekedy spraviť debriefing aj s Pavlom Fabrim? Pavel pred 2 rokmi dostal ponuku z Ice Kingu, vtedy to nedopadlo a rovnakú ponuku dostal aj pri štarte tejto sezóny a už sme mali vlastne vymyslený celý koncept, ale Pavel nakoniec povedal, že to nedáva tým, že asi to môžem prezradiť, bol povýšený vo svojej civilnej práci, plus má takisto synčeka v podobnom veku ako ja. A samozrejme, tieto dvere nie sú zatvorené žiadnym spôsobom. Nás to veľmi mrzí, pretože hovorím, mali sme pripravenú už celú reláciu, bolo to celé tak nejako natajmované. Ale nedopadlo to. No, niekedy, viete, život píše aj takéto príbehy a koniec koncov príbeh Míra Gažiho je taký ten typický, ktorý si to neuvedomíme, až keď sa to napokon stane a keď prepočítavate tie hodiny a dealujete a žonglujete s 8 loptičkami, či budete strihať video alebo budete sa venovať deťom, tak je to moment veľmi nepríjemný a nevyváži to ani honorár, ani niečo navyše, čo dokážeme ponúknuť. Dorian Brodňanský, je Pepa ok? Je to veľmi dobrá otázka. Prehrial sa mu podľa všetkého telefón, takže áno, Pepino náš milený, zlatý a finišujeme už koleso šťastia na ten pitlane walk. Ja viem, čakáte na ňo a pamätám si aj časy, keď vlastne bola neobmedzená
kapacita na Pitlane Walk vo štvrtok. Najmä na Hungaroringu, to bola hlava na hlave. Zoberte si, že predali možno 70-80 tisíc celovíkendových vstupeniek a oni podľa mňa, tí Maďari, ich tam pustili ľudí všetkých. V Rakúsku to bolo trošku menej, ale už aj tam boli nehorázne tlačenice. Ale obmedzili to pred pár rokmi. Opäť treba si za to priplatiť, treba mať ten celovíkendový lístok. V Rakúsku prídite skorej, určite aspoň o 2 hodiny, lebo do Pitlane vás púšťajú tí z vás, ktorí zatiaľ neboli na okruhu. Tí, ktorí prídu čo najskôr, musia to vysedieť. Sektor A, B, C, D, E. Čím prídete neskôr, tým neskôr vás pustia. Čiže začína sa pred sektorom A, ešte púšťajú handicapovaných a vozičkarov, čo je inak veľmi milý moment, keď oni to tam akože roztočia viacerí a má to fantastické odozvy a skvelú atmosféru. Takže ja by som rozhodne radšej prišiel skôr ako neskôr. Nezabúdajme, že je to šprintový víkend. Predpoveď vyzerá zatiaľ celkom stabilizovane, ale je to 700 metrov nad morom a v hustých štajerských kopcoch. Takže určite nezabudnite na prší plášť, nezabudnite na opalovací krém a pokrývku hlavy. Stále vám to hovorím, nikdy na to nesmiete zabudnúť, pretože to je základ. Môžete trpieť, môže tam byť obrovský výpek, zároveň môžete aj zmoknúť. Takže dajte si veľký bacha na to a plus samozrejme časová rezerva. No a ešte to zlaté pravidlo, ktoré hovorím vždy a stále, vopred si určite budget, ktorý plánujete minúť vo fanzóne alebo v tých obchodíkoch, ktoré tam F1 má a to je normálne diablov vynález. A tam viete rozbiť doslova bank, pritom ceny sú tam aj o 30% drahšie ako napríklad aktuálne na Formula Store a to nehovoriac o zľave ešte, ktorú môžete aplikovať. Rejžo, tak čo, sme pripravení? 3 Pitlane výhercovia. Každý dostane po 2 vstupenky. Poďme, roztočme to. Je to super extra benefit, ktorý sa nám podľa mňa podarilo vybaviť takto na poslednú chvíľu a podľa tých mien v kolese vidíte, že záujemcov je naozaj obrovské kvantum. Apophis? Tak to som zvedavý, ako nám potvrdíš, že si to ty. Prosím, výhercovia, pošlite nám e-mail na info@iceking.tv. Roztočme to ďalej, poďme za ďalším výhercom. Vidíte, toto je tá zradnosť tých profilov s prezývkami. Také to, čo ja vždy mám rád, keď je to meno, keď je to ideálne priezvisko, nech je to fér, nech o sebe vieme. Teraz je to Ladislav Molák. Gratulujeme a poďme na ešte posledného výhercu. Opäť pripomínam, 2 vstupenky na Pitlane Walk. Potrebujeme vašu adresu aj telefónne číslo, aby sme to vedeli, čo. E-mail nezabudnúť, pravdepodobne to pošleme elektronicky. Enrik Janek. Ak som to prečítal nesprávne, tak sa ospravedlňujem. Vybavené, hotovo. Hotovka, priatelia. Jeden z najdlhších debriefingov, ale mali sme potrebu vám niektoré veci ešte možno trošku dovysvetliť a zároveň povedať, aké všetky sú tie benefity, ktoré naozaj získavate. A byť členom Ice King Team sa podľa mňa jednoznačne oplatí. Ak si nie ste úplne istí, vyskúšajte to na mesiac, nič za to nedáte a budete potom múdrejší. A opäť pripomínam, každú vlastne korunu, euro, sú to investície, je to podpora nášho projektu, v ktorom rozhodne nie sme sami. Už som spomínal aj Karolínu, pacienta a ďalších našich spolupracovníkov. A to, čo nás s Pepom, ktorého inak zdravím do Cherezu, už sa určite ponáhla domov a klakol mu telefón. Ak sa pozriete spätne v archíve tejto epizódy do chatu, tak si všimnite, že tam podľa mňa ani dnes nebola jediná nadávka, jediné osočovanie, vulgarizmus. A na konci sú tu gratulácie. Boli tu stovky fanúšikov, ktorí nevyhrali, ale napriek tomu dokážu sa tešiť s druhými. A to je najviac. To je to, čo nás všetkých spája. Tá človečina a pravá formulová vášeň. Pozdravujem vás na diaľku aj s Pepom. Majte sa krásne a už o pár dní sa vidíme na Red Bull ringu. Ahojte, čaute. Sme radi, že ste.